že 4.6.21, trochu nám tady prší, jsme na Babenských loukách a ze zajímavých květin je tu třeba tady to rdesno, je tady ten upolín, krásný. Nevím, proč se jmenuje upolín, asi jako, že roste upole. A tady do toho mladý botanikus J.K. Křivinkus. No a teď se budeme podívat na místní orchideje. Tady to je pramená oblast potoka Rytina, který tady začíná takhle tady na těch loukách. Pak to nabombí rytinou soutěskou dolů do Labe. Ale počkej, než začneš dělat násilný přechod, tak já ti s tím trochu pomůžu. Tady takhle u silnice, tady máme camper, tady jde botanikus JK. A tady už máme ty dežní poklady. A těmi poklady jsou exempláře prstnatce májového. Tady jsou jich prostě minimálně desítky kusů, no, jak to říct. Má to takovýhle zeleno-fialový strakatý listy a je to náramná krasavice, jako všechny orchideje. Botanikus už se nám dožaduje vstupu do auta, ale my se ještě jdeme podívat na další spot. Takže jsme tady na další části Babinských luk, to je sedílku nad Tašovem ovčárnou. A na druhé straně na louce tady botanikus zjistil výskyt dalšího zajímavého exempláře, divokého kosatce, asi kosatec sibirský. A přesně tak, jak to říkáš, to má tady nasetý paní příroda, takže netrháme. Ideálně ani nešaháme. Takže tady máme další upolíny, krásný výstavní kus. Takhle další skupina teď na těch divokých kosatců. No, je to krása krásoucí.